vole. Udává. Kam se to, že jsi měl takovou práci? A že jsi za to platili. To by bylo dobrý. Já bych vás udával vy, aj tohle malý. Well, bam, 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 bam! Ty, ježiš, ty to, co mám dožá? Uměl. Ty puste. Co je? Já si to představuju, vole. Co? Já už jsem si to představil. Víš, tam teď, tomu typkovi zajebalo na palici, ne? Podkop. Už ho nepodkopeš. Nice. Nebyl. Co, ale když crack, ho mohl crack, dám. Crack, head. Nebudeš jen game leader, ty na to. To bylo všechno? On zval lafol, že jo, ten jeden. Jo, a kdybych ho podkopal, tak bys měl kill. No dobrý fight, najetej. Trigger strašně moc. A už zafightěli do píče, ale. Tam moc není, teda. Bude tam dva. Kurva, ty jsou zrovna vedle. Rychlej svoje z boku. Utekal. Nadbíhám, šéfe. 30, mám 10 FPS tady. Ty koko, co ty děláš? To jak to seká. Sorry kamovi, ale to je legit, pak si pust stream, já jsem měl 5 FPS. Ty pičo, to je dog shit hra. Kurva, pičo, ježiš, to co máš za movement? Podívej, ne, jak je na mobilu. Ne, Kamile, já jenom tvojí mám. Já... No, hlava. co jsi mu jako dal? Čepici. A kde je ten druhej do piče? Jmenuje se PCR prostě, ale... Jdu po podcáma. No scope? Jsi tak ležit. On to lívo! Má report, vole. OK, reportujem. Počkej, ty jsi udal snipe nebo ne? Ne, nedal. On to lívo, OK. Ale šejkoval, co? Jo, šel jsem k němu a už jsem ho začal šejkovat. On to lívo. Aha, no tak to a to... A, arena jsou... Proč bys to líboval? Víš, jo, já jsem nula. Kde? Kde jsou? Aha. Ustává to je dobrý, ne? Docela. Nedá se to nikdo najde zlá tak. 20 nebo kolik? Tak kde je? Víčo, utíká kokot. 60. On prostě postaví kamo ty schody k tobě. To je víčo. Já to úplně nesnážím, kamo. Když mi prostě zdrhá týpek a běží k tobě. Ne, proč by to dělal, kamo? No, ani nevěděl, že ho replay jsou zezadu prostě. Podle mě to čoukl, podle mě chtěl vyskočit a jako kod jenom. Asi jo, busa, asi. Jo, no. Koče, to kolik zeměl těch splashů ty kokota? Jeden. Jsi mrdlej na hlavu. Tak víc jich nebylo, brácho. Tak ok. A šaj mi. Ahoj, Yuki. Okay. Máš na skupinu jmen Zlatý Brutus, cringe kokoti. Cringe kokoti, jak tam, píšu z hovada. No bo nevím, jak to říct. Ej, pusta, jedu do křoví a počkám, že někdo bude rebootit. Tak to se určitě stane, no. Tak jedu tady do kouny. Ne, stream sniper je cringe. Když mě stream sniper se bananu a pikek jsem měl, jak to je jednu, dvě hrefany. Okay, když se stream sniper je kámo, když se stream sniper je 10 lidí a všichni se farmí, popijou shieldy a spíčou tryhardí to jak World Cup, tak to je extrémní cringe, kokoti. Papu, ukládám si tvůj nick a jestli ho stream snipenou 4 týpce, tak máš permu. Jo, ale tam mám pocit, že nikdo rebootovat nebude. Nechceš jít radši do toho, do svety, teda do kety. Dívej si prostě pošle svoj insta. Jo, tady někdo je, počkej! A jo, vidím! Jsou dva nebo ne? Ne, jo, jsou. Kam mám možná, já mám... Počkej! Aaaaaah! Oh, dobrý, obusa! Ježiš, ty jsi slavej, musíme ne. Týbek prostě stojí na místě a on ho myslí snipersou. Jedna hit. Tam druhý, bacha, se healuju. Já jsem dostal laser. Jo, ne. No? Buzme myslnul týpka, co stal na místě snipersou. Ale hýbal se, vole. Hýbal, hodně. Knock. Tady je druhý. Pomoc mi! Ne, ty ho radši jdeš dorazit prostě, kámo, já tě leže mrdám. Ty piče, on se prostě jde lootit. Borec. Vyle, to jsem měl hezkýho. Hej, počkej, tam nevede tam ta popelnice do kety? Tak, vede. Tam je!
Píč, on se zastaví. Kamo, z jakého filmu je ten skin, tady tenhle? On mě dopsal na Twitter, že to je... Že to psali, vole, borci. No a z jakýho teda? Já to nechápu. Já jsem se na to včera ptal, ale nedozvěděl jsem se to. No, ale ti to psali, vole. Stop jet! Někdo mě snipí. Skety. Skety. Aaaa! Vyhle, to je, jako jsou tam dvě dva, jsou to táně někde v kundě. To je bot, neva? Kamu, můžeš mě říct, proč je v kompetitivní hře bot, který vypadá úplně stejně jako hráč a hýbe se tak? Co to je za pičovinu? To se ty fajtíš nebo ne? No, tady projíždí. Uber. Pičo, nice, no tak snipe mě, kámo. Ty pičo, tady jede auto, on střílí po mně. No a co to bych mi dělal prostě? Kámo, kolik je tady? Violeta, ze zóny, Violeta. No to je ten čokl, nic, to je ten čokl, nic. Dobrý, tak tady nahoře. Kámo, co to je za zónu prostě, horší už být nemohla do piči. Tady za tím kopcem je jich tak 1000. Jo. Headshot snipe! A druhej? A, já jsem ho snipl na zádech. Mám spadat do píči. To ještě neví, že ty mu nadbíháš. Nechceš třeba umřít, kámo, máš legit jedno hápko. Ty vole. Já píču na to, teda. 4 spleše. Kamo, tak kde je někdo z té zóny? Nemám nabito. Tady jsou pod těma schodama, vole. Idiota. Tam je dole tapek. Aha, jdem. Kam jdeš, kokote? Pojď znova. Kamo, ne, my budem... Oh, jestli jim vyjde zóna, kamo, nahoru. Přísám bohu do píči. Tady někdo něco postavil. Co se mi zdálo. Měl něco dobrýho? To je zlatou bladr. O, oh, nice. Co máš za broku? Chillou taku. Aha. A co tě je do toho, ty kokota? A tady se finišuje stavba. To je naše, vole. Ne, dřevo, vole. To je naše, vole! Ty jsi minul. Neminul. To třeba vám po mně. Je na hej. Ty mrtko! Když píču však, jsi vyžerá toho prvního. Ty ko, o, jaký fight ty tam nahoře, dělej, pojď. Headshot snipe! Kecám, ne? To je headshot snipe! Píčo! Headshot snipe! Headshot snipe! A! Tady je někdo vevnitř! A tady jde. Jo? Utíkej, co děláš? Bounceperuj do píči! Bounceperuješ, kurva, kam jdeš, vole? Do fightu! Nemám náboje. Vydrž, kočko. Pade? Jako nahoře jdu, co nás bude sprayovat do píči, no? Ah! Dobrý, bude mě pušovat. Healou se, chilluj, healou se. Dobrý, dát. Ah! Druhý je u mě. Skáče dolů. 30. Kreklej. Nice. Mám ho, bráškins. Kamo, já ještě nemám skara pořád za celou hru. Já jsem ho teďka našel. No dává popr. Vás jsou ti nahoře. Tak tak. Přebuju všechno. A kde jsou kopa? No, nahoře. Myslím teda. Musí tam být, jo. Headshot snipe? Oni jdou dolů, vole. Jo, oni musí dolů, musí k nám, kámo. Musí, že? Jo, už jde. Už dropujou dolů. 60? Jakoby z té strany. Z té strany z hory dropujou. Ježiš, kokoti. Jo, oba jsou tam. On dropuje ještě níž. Píčo, jak to hrajou. Jako ti jsou dobře píči, no. No. To 15? No.
Ty pičo, ty jsi žebrach posranej. Pičo, to jak na hovno se snipí takhle pod sebe. No scope, no scope! Face clan montáž! Skoro. Vech nějaké no scope, ty kundo. Jaké no scope? Jo, všechno, to říkám jemu. Kurva, on byl close. No. A Violet Classic! Violet na 2 metry, no way! Ty seš insane. Jo, samozřejmě. Jo, fakt. A ještě si měl zavřený oči, že? Jo. Jesus.